pod vodou. Ještě levá. Poslyš. Říkám ti, že to stejně nevyjde. Tak jo, teď. Jupi! Už otevřít, už otevřít! Co jste to udělali s naším domem? No! Jo, já říkal, že to nezabere. Říkat, neříkat. Kniha tajemství obsahuje všechno o majiteli. Aha, ještě že nepatří mně. Všechny Phobosovy plány jsou tady uvnitř. Jak je chytrý a odvážný. Není verze na počítači, do které se jde nabourat? A nechceš Phobosovy webové stránky? No tak nic. Skvělá. Zvláštní, že něco ze železa je tak pohodlné. Jak jsi to mohl takhle vyrobit? Tajemství cechu má paní. Jak se jmenuješ? Aketon, můj princi. Aketone, děkujeme ti za tvůj krásný dar pro budoucí princeznu. Je opravdu krásný, děkuji ti. Budu ve svém pokoji, chci si to napsat do deníku. Slíbil jsem ti, že se budeš smět vrátit, až korunku dokončíš. A své slovo splní. Odvedete ho zpět do kovárny. Ale to až potom, co svým uměním opraví všechny nástroje v mých podvodních dolech. Ne! Ne, Dodo, ne! Díky, příteli. My se známe. Do práce. Stráž! Grantenský zub je zlomený. Musím ho opravit v kovárně. Bez něj nedokážu vyměnit kola na pásech. Výroba se bude muset zastavit. Darné. Kde jsi byl? Vypadáš hrozně. Phobos mě dal odvést do podvodních dolů opravit nářadí. Musím se tam vrátit. Ty zkus najít Kaleba. Vyřídíš mu důležitou věc. Kaleb je na zemi. Není tu pro něj bezpečno. Kdyby zjistil, že patříme k rebelům, nebudeme tu v bezpečí ani my. Řekni Kalebovi, že jeho otec nezemřel v bitvě o šedé vozdy. On ještě žije. Neviděli jste tu takového otravného procházeče? Krabička plný. Žáky na skleněný oka. Kloboučky na myš. Blanko, musíš najít Kaleba a vyřídit mu novinu.
Jeho otec ještě žije. Drží ho v podvodních dolech. Společně s mým otcem. Spolehnout Blank. Táta po domních dolech. Ne, v podvodních dolech. Voda, fajn. Dík, muset povědět, princ Phobos, něco hned. Poslouchej mě, zvěde. Jestli tvá informace není důležitá, budeš místo zvěda ve vězení muset pracovat jako všichni vězňové. Tak, procházeči, neznáš tedy jméno vězně, kterého kovář poznal? Tam dole v dolech nebýt jména. Vězeň rozbí tu věc schválně. On riskoval doživotní vězení jenom proto, aby mohl na chvilku odejít. Šel někoho varovat. Řekni, až uvidíš jeho tvář. Jo, tady, tady. Otec, vůdce rebelů, řekli mi, že zahynul už před rokem v bitvě o šedé hvozdy. Jenom klid, Cedriku. Alespoň nám teď velmi dobře poslouží. Vůdce rebelů dozví, že jeho otec stále žije. Bude ho jistě chtít zachránit. Musíte otevřít další portál blízko u dolu. Na to nemám dostatečné množství moci. Ale má sestra ano. Velká mapa tvého království. Chci ti něco ukázat. Dotkni se mapy. Tady. Co jsem to udělala? Nad jezerem teď začínala bouře. Zítra by pršelo při našem oslavném průvodu. Ty jsi bouři právě rozehnala. Tohle všechno já dokážu? A je toho mnohem více. Je naživu? Oh. No to snad není pravda. Musíme se vydat do podvodních dolů. Chápeš, doufám, že ti nemůžeme zaručit jeho záchranu. Spojení strážkyň! Portál, ale... no, nebude se vám to líbit. Je asi 100 metrů od břehu a 15 metrů pod vodou. No, tak tam doplavem. Plavat? Jasně, vlíz do vody a kopat nohama. Jo, jenomže... zrovna jsem si umyla hlavu. Když se zase namočím, budu jako... tak fajn, neumím plavat. Cože? No to nevadí. Eileen? Nastupujeme. Neboj se, Cornelie, je spousta věcí, co neplavou. Třeba...
kameny. Já se přeci vody nebojím. Nebojíš se vody? To se nebojíš ani pod vodou. Jasně. Když jsem tu s otcem rybařil, házeli jsme zpátky i větší ryby. Pomalu. Zkusíme se vynořit za hlavním vchodem. Teď musíme jenom počkat, až se strážkyně sami chytí do pasti. Tamhle jsem něco slyšel. Do dolů vede jenom jedna cesta. Přímo hlavním vchodem. Počkej! Slyším nějak moc hlasů. Je to past? Nebo uvítací výbor? Jak to, že o nás vědí? Ten portál je přece pod vodou. Phobos neumí dělat průchody. Ale Elion asi ano. Vzpomínáte, jak mě zavřela do té velké bubliny? Kdo ví, co všechno se už stihla naučit? Dobře. Tarany. Oheň! Potřebuju světlo. Odvedeme pozornost. Propadlo se to! Hej vy! Odklijte to! Jdeme tě zachránit, otče. To nevyjde. Ustup stranou! Nestačí snad, že mám okovy? Musí mě obtěžovat jiní vězňové. A máme ho! Odhoď krumpáč a sundej si helm. Na popáleniny je nejlepší ledová voda. Rychle! Jak se dostali kolem nás? Nevadí. Vaši práci odvedou vody jezera. Otevřte pokloby, zaplavte doly! Irmo? Co?
se ta voda bere? Zaplavují doly. Musíme se dostat k hlavní šachtě. Jiný východ není. Strop je nízký, neproletíme. To nebude třeba. Už se těším na ten sešup. Teď se držte a nasaďte si helmy. Nahoře v tunelu. Vězni jsou tam přikovaní ke zdi. Pomoc! Musíte uvolnit hlavní řetěz! Tudy se nedostaneme. Voda rychle stoupá. Dokázala bych udělat díru do skály, ale to by přivedlo jen další vodu. Není tu něco vzduchotěsného, kam se můžeme schovat? Bouda pro stráže. Strážní. Jsou to taky lidi? Nebo aspoň tak trochu lidi? Všechny zbraně vyhodit! Můžeme? Tak, a jdeme na to. Jako velkou bublinu. Teoreticky. Tak, kde jsou? Konečná, prosím, vystupte. Cornélie, můžeš se postarat o vězně? Už se vrát, zvládneme to. Je to had anebo obojživelník? Asi had. Takže se musí vynořit pro vzduch, že jo? Tak jo. Co je větší problém? Stráže s katapultem nebo naše stará známá příšera? No, kam zmizel? Teď míří ke Kalebovi. Co takhle další bublina? Dokázala bys ještě větší a studenější? To si piš. Co jak dlouho zas rostla je? Určitě se stihnou schovat v nekonečném městě, než je zase začne hledat. Nechcete jít s námi chvíli oslavovat? Rádi bychom, ale musíme si ještě zavolat. Víš, Kalebe, čekal jsem na tebe. Vítej zase zpátky, otče. Strážkyně, vůdce rebelů a jeho zrádný otec. Za jednu jedinou báječnou noc. Cože? Tady máš svý poskoky, Fobosy. Neuškodilo by jim pár minutek v sušičce a v mandlu. Jo, a ten tvůj zelený mazlíček se vrátí tak zítra po ránu.
a litujem, žádné dobré zprávy nenese. Čau. Pro Jetex vyrobila DV Agentura v roce 2005.